My jsme si pro vás připravili pro dnešní pozdní odpoledne, nebo jak jste tady večer, opět tanec čarodějnic, kterým začneme. Pak naše nejmenší čarodějky, čekatelky si pro nás připravili taky malé překvapení. A až budete připraveni, tak my vám pustíme. Malé čarodějky byly rychlejší. Krásně mi řekl, že byly rekordníky na podzimu, že byly jenom skutečně krásné pamatuju. Nevím, jestli budu dobře radit o mikrofonu. Prostě budu...